Jsem Robin a já vás vítám u další verze ze hry Minecraft a tentokrát tady máme úplně novou speciální sérii, ve který budeme soutěžit o to, kdo má lepší zámek. To znamená, že každý tady vybere materiál, ze kterého bude stavit svůj super zámek, potom ten zámek postavíme a jakmile ten zámek budeme mít postavený, tak budeme vlastně proti sobě bojovat. Teďkon tady každý musí zvolit svého krále a zvolit svůj materiál. Já jsem si řekl, že kaktus bude gamer a TNTčka bude ten zlej král pevnost, takže nevím, koho ještě vylosujeme. Každopádně jsem ještě tady společně sejsem, čus, zdrav, dobře. Čau, dáme panu, ahoj, zdraví všechny. No a můžeš tady rovnou přečíst pravidla mapy, protože tady ta mapa taky má pravidla, okay, tak si tady první pravidlo mapy, samozřejmě čti to. Zanechte like. Jo, první pravidlo, ale počkej, potom... Dobře, tak to je první pravidlo, jasně, jako to musíme udělat taky. Potom další pravidlo, napsat, jakému zamku fandíte. Takže teď napište do komentářů kaktus anebo TNT. Ještě nevíme, kdo bude mít co, ale to tam už můžete napsat, jaký materiál máte radí. Potom třetí pravidlo, ať nám fandíte. A čtvrtý vlastně pravidlo je úplně nejvíc lajku, co vůbec to půjde, protože je to nová série a chceme to trošku více. Ano, přesně tak, hodně to rozumíme. No co, želej, kamaráde, řekni nám prosím, jakýho krále bys chtěl dostat? Chtěl bys dneska branit gamera, anebo pa. Přímně, já chci branit gamera. Já taky, protože jako tamtoho krále v životě bych nechtěl mít, ale dobře. Dobře, tak je teda usuju první. Ne, počkej, ty jsi host, tak to musíš dělat ty první. Pojď, hele, mačkni a zjistíme, co budeš mít. Au! Au, ty budeš mít pevnost a padej. Okej, tak jsem teda dostal TNT. Ne, počkej, já jsem taky dostal... Ne, počkej, ten, kdo první dostane kaktus, tak... Má gamera. Mačkni to ještě jednou. Tak pojď. Já mám gamera. Takže úplně takhle. Tak jo, a ještě teda na konci videa lidičky budeme losovat zbraně a ten, kdo bude mít lepší zbraně, tak třeba takhle rychle zabije toho krále, jo? Protože teď si musíme postavit takový fakt nejlepší hrát a... Já ti říkám, že můj hra bude hodně lepší než ten tvůj, by the way. A vlastně ten, kdo bude mít lepší hra, tak má větší šance, že toho krále takhle zachrání, jo? A tak jako na to stavení budeme mít tak, řekl bych, že 7 minut, nebo tak teď se, kolik bychom vůbec mohli mít na to stavení? Ale, 7 minut bych dal. Pojď tam někam časomíru a měř 7 tak, minut. Jasně, tak to je cca 70 minut jenom na ty stavby. A už se teda lidičky můžete podívat, jak se tam tady pěkně rysují ty hrady. Já už jsem to tady pěkně zvedl a můžete vidět, jak je tady úplně všechno teď z toho kaktusu. Jo. A on to všechno má z TNT, že on dneska má takový výbušný hrát. A jen se podívejte, jakýho strašáka dneska musí branit. Nějaký modrý creeper, to je nějaká... Hej, jako ne, nějak... nechomej, to je můj král, jako neuráže ho, jo? Jako je to můj král, král, tak to žubu o něm, jo? Dobře, tvůj král je prostě tamto, OK, fajn, dobře, tak my teda tady uděláme všechno z kaktusu, čím více kaktusu, tím je to samozřejmě lepší, více kaktusu, více obrany, takže tady taky napíšeme replace 35-10, jo, takhle, takhle mám to všechno takové hezky z toho kaktusu a myslím, že kolem toho hradu ještě můžu udělat písek a dát tam ještě více kaktusu, ať se pořádně píchneš, můj nejvíc píchávej hrad na světě, jo. A potom budeme vzájemně tady na ty hrady útočit, jo, a ten, kdo bude mít prostě lepší obranu, tak ten to vyhraje, vlastně vyhrává ten, kdo nejdřív zabije toho protějšího krále, takže když třeba vlastně Acek zabije gamera, tak jsem prohrál, a když já zabiju pevnost, tak jsem vyhrál já, že jo. Ale to jako vyhrál já. No tak se jako musíme hodně snažit, jo, protože takhle, že jo, je to vlastně o to, kdo bude mít jakože lepší zabezpečení a taky potom o to, jaká zbraň se tobě trefí. Potom ještě na konci těch staveb budeme losovat zbraně a ty zbraně tady jsou naprosto bláznivé, můžu vám tady dokonce něco ukázat. Tady máme třeba takový ten laser gun a prostě střílíte takovýma laserama, jo. A jefa? Potom tady máte ještě nějaký raketomety různé. Třeba tady, jo, máme tady Mach 10, taky strašně rychlá zbraň. A prostě ten, kdo bude mít lepší zbraně, tak potom taky má výhodu, ale samozřejmě ty stavby taky moc rozhodujou. A já se stejně myslím, že třeba kaktus je lepší než TNTčka. Ale vyhraju já. Protože, hele, ty jakmile se přibužíš k mému hradu, tak ty se prostě pichneš, jo? Prostě ten můj hrad je totálně... Jo, a ty se co?
Ty krásu, ty tady máš už jako jiné věže, no to teda, no to teda. No to jako počkej, ten můj ještě není dokončený, tak jako já ještě nic nevíme. No určitě, určitě, hele, už jsem zvědavý, jak tam budeš po mě střílet s tou pistolkou, jo, jak toho Gejnora ani netrefíš. Dobrý, tak jsem tady chtěl dobře, udělat... Tak myslíš? Já jsem tady vlastně udělat co nejvíce písku, lidi, protože čím více písku, tím máme samozřejmě takovou lepší obranu, takže dáme sem co nejvíc toho písku. Ale prosím tě, ty se k mému hradu nedostaneš, protože ty kaktusy tě jako tady upíchají dřív, než se sem dostaneš, jo? Ty prostě jako fakt to musíš vědět a... Prostě si jistý? Tak, raz, roz, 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 roz. Jen se lidi podívejte, kolik tady těch kaktusů, to je prostě libový, to je fakt superový tohle. Jo, tak ještě tady udělám ty obranné věže. Protože potom jako normálně se jistíkem budeme valčit normálně v survivalu, takže já bych tady ještě rád udělal schody, abych se mohl takhle tady v klidu dostat na všechny hradiště. Takže vlastně uvidíme, takže takhle ještě jsem tady, doděláme tady ten kaktus. Hej lidi, běžte rychle do komentářů a běžte tam, že můj hrad je nejlepší, protože no jasně, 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 hele, ten tvůj hrad je trošku větší než můj, ale to vůbec nevadí, ten můj hrad nemusí být velký, on bude jenom takhle dobře zabezpečený, víš co jo, jako ono to nejde o nějaký blbej rozměr, stejně ten rozměr je k ničemu, když jako není efektivní, prosím tě, tak my si to tady jako takhle hezky ozdobíme, že jo. Tak tady bych ještě udělal cesty z jednoho konce, abych tady mohl jako takhle volně pobíhat. Tak, jo, tady udělám vlastně další cestu, tak úplně výborně, myslím, že takhle by to celkem šlo. Tak, ještě jsem to takhle. Ježiši Maria, co jsi to tady postavil za obudu, seš normální jako? Hele, co to je? Jakože máš... Co to má být, lidi, co to je, prostě to se jakoby tady jako nelíbí, musíme to gameře trošičku samozřejmě více zabezpečit, jo, aby on se k nám jako úplně nedostal. Ty mě dáme tady... ty mě budeš kopírovat teďka, jo, okej, okay, dobře. Já tě kopírovat nebudu, jo, jenom tady... Jo, jasně. Já jenom tady zlepšuju svoje zabezpečení, protože jako, co tam stavíš, jako to je vážně jako odporný, hele, bych ti řekl, jo, jako... To koukej, takhle povede cesta nahoru, úplně do té obrané věže. Tak, takhle nahoru půjdem. Takže raz. Tady vlastně se bude bránit gamer, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo, a tady budeme mít takový obranný mostek, jo, ale chce to udělat něco takového, aby nás tady nemohlo jako velice jednoduše trefovat. Tak. Hele, jen se podívej, kolik je v mým hradě těch kaktusů, jo? Ty jakmile se sem dostaneš, tak už to bude celkem bolet, víš o tom? Jo, jasný. Tak, tak to tady uděláme. Určitě. Více kaktusů, více obrany. Hele, každopádně já tady mám pomocníka, to je Valda Johnny a on mi tady bude stavět obranné různé takové ty věci, víš co? Raz, takhle ještě tady víc, ještě takhle úplně. Hele, kolik tam ještě zbývá času mám, takový, protože už to stravíme strašně dlouho právě. Ty, já fakt nevím, myslím, že už to 7 minut bylo, takže možná sakra, my už tady musíme jako pomaličko končit, protože už jsme tady postavili ty svoje hrády a to naše zabezpečení. Sice já jsem sem chtěl přidat ještě více kaktusu, abys tady pořádně popíchal, ale myslím, že už na to teda není čas. No nic lidi, tak doufám, že jste teda napsali, komu fandíte a teďkonc budeme vylosovat zbraně a držte mi palce, ať mám ty nejlepší zbraně. Let's go! No což lidičky, už jsme postavili ty naše super hrady a teď je právě čas na to, abychom vylosovali zbraně, se kterýma tady budeme valčit a jelikož seš host, tak můžeš teda zvolit svůj první zbraně, tak si tady nějak randomně mačkni okay, a svalně co ti padne. Každý teda zmačkne jednu tady a jednu tady, jo? Jo, a budeme mít u sebe dvě zbraně a potom nůžky, abychom mohli tady jako ničit vlastně ty hrady, tak pojď. Jakou zbraň dostaneš ty? Cože? Ty máš zrovna rakety, tak ty vole, ne. Sakra, už musíš mít takový štěstí, ach jo, no dobře, tak se vám něco padne mně, tak pojď. Co? Já mám sniperku, ale dobře, tak teda vezmu ty náboje do sniperky, myslím, že teda jsou tady. A dobrý, hele, tak fajn, tak pojď, druhou zbraň. Dostaneš něco špatného. Jetpack, to není zbraň, to je bonus. Ne, to je zbraň, hele, jako. Takže to znamená, že ty budeš mít rakety a budeš lítat s tím. What the fuck, okej.
Tak jo. Hej, ale jako to, ale to je moc jako, ty jenom prostě přiletíš a hned tam ale dáš těch 8 raket, kámo, tady to je bonus prostě jako. To je úplně nevyrovnaný pak. Ach jo, bože, no okej, okay, dobře, co já dostanu? No, já dostal jenom tyhle ty kraviny, ne. No, ne, já to nemůžeš, ty už máš dvě zbraně, ty už jako máš jetpack a tamto. Cože? Ten jetpack není zbraň? No, ale jako mačkou se podruhý, tak v takovém případě já budu moci mačknout po třetí, že? Bože, tak mačkej ty vole. Papko. No tak ty vole, dobrý, dostal jsem motorovou pilu, že jo, no, co s tím ne, já tak jako já nevím, já s tím nechci hrát, to je kravina tohle lidi. No nic, dobrý, tak tady potom ještě máme balíček zdarma, k tomu vlastně každý dostane 4 zombie vojáky. A jeden Lucky Sword a nůžky, abychom mohli vničit tu vlnu, takže v podstatě... Jako mohli jsme tady vylosovat takový lepší zbraně, ale já si už na to kašlem, co jsme dostali, to jsme dostali. No ty můj hra totálně zničíš, ale ty zase můžeš lítat, no, co se dá dělat. OK, fajn, já se tady radši najím a OK, takže 3, 2, 1, jenom vypojím autogem, protože mě teda štve a můžeme jít teda na to, let's go. Sakra, ty jsi mě sestřelil hned, co to je, já jdu radši bránit svůj hrát rychle. Umři, já tě sejmu. Ah, sakra, co to je, sakra. Au. On tady letí. Ne. Padej ho, co pryč. Oh, ne, já jsem umřel, ale já tady, já žiju, kde seš ty malý hajzle? Mě zabil můj voják. Cože? Bože, tady jsou nějaký vojáci. Nech to toho uši. Damn. Dobrý, zabil jsem toho vojáka, ale okej. Okay. Oh, dostal jsi, ne? On tady normálně ničí můj hrát lidi, ach jo. Já ti normálně budu rushovat, čekej hele, já ti úplně sejmu. Tak pojď! Já jdu na tebe s motorovkou, ty hajzle. Ne, nech mě bejt. Sakra. Budu muset použít svoji tajemnou zbraň, jdu tě normálně zničit. Ty hajzle, nech mě. Ne, dobrý, já jsem si dostal do jeho radu lidi, jo. Tak pojď na bojisko, hele, ukaž se. Ej, ale ta motorová pila, ta je úplně na nic, ale... A došlo mi zbraně, došlo mi náboje prostě, nemám náboje. Mě taky trošku, mě taky skoro. Ne! To je fakt kravina tohle. Dobře, to teda začnu ten tvůj TNTčkový hrát, protože jako mě docela jako ten pevnost sere. To? A ne! Mám tady pro tebe takovej menší dárek, hele. Dal jsem tady něco úplně houpí. To zkoušíš. Já tady normálně ti zaminuju rád úplně, to máš ne. Za to, hele. Tady jsou normálně zombie mutanti. Tady jsou zombie mutanti, vidíš to? Ale pevnost. Ale ta motorovka tady totálně nefunguje, cože? To děláš, ty vole, nech... Tak to zposeral. Pevnost, já jsem za ním tady přišel. Jo, dobře, tak jo, tak pojď. Já sice nevím, co to dělá, ale oni jdou asi po tobě, kámo. Nejdou? Ne! Mě zabil ten mután, hele, normálně, ano! Vidíš to? To snad není pravda. A co to je, to jsou nějaký mozky? Co děláš? Ne, a tak to, what the fuck? Jenom prostě lítáš a toho zombíka normálně nemůžu ani zmasakrovat, tak mě zabil vlastní zombík, že jo? What? Nemáš na spawnit, to je revenge. Šmaria. A co? Ne, já se... kde seš? Daleko od tebe. Vole, ty jsi nějaký ne... Jo, tady seš. Tady máš, dostaneš. Sem. Wow. Ne, ty zabiješ gamera, tak jsi normální. Ježišmarja. Hej, tak musím tam mít toho posledná, aby jsem vyhrál, dobrý, hlavně už jsem ne. No ten boss je tady už almost dead.
Ne? Počkej, pojď sem, jdu na tebe s mečem. S mečem jdu na tebe. Nemám náboje. A ty máš strašně hodně náboje. What the fuck? Ty máš nekonečno, nebo co? Já nevím. What the fuck? Mě už dávno došli. Hop hop. Tak. Do prdele, co? Ty bejtíš. Hej, vajíčka, viděl jsi teďkon s vajíčka třeba? Ne. Wow? Moje životy. Tak ten meč není tak špatný, jak jsem myslel. Wow, TNT! Nice! Wow, a zabil mě mutant, chápeš to? Gamer už tady almost dead, já se musím z toho hradu dostat. Zombice, ne! Gamer, ne, neumírej, Pevno to nemůže vyhrát. Má poslední život? Co říkáš jako poslední slovo? Poslední slovo, jo. Počkej, co ty jsi měl Pevnosta? Ani hovno. Už jsi pro tebe. Pevnost musí umřít. Ale nejde, že jo, protože on je strašně velký, on nemůže umřít. Ty jsi ještě mi zbráně, že jo, tak ho pojedeme sniperkou. Kurva, já ho nebíjí. Tak jednu, jdeme na rychle. Pojď Pevnosta, chci jdeš ještě jako první. Jo! Ne! No jo, tak je to teda GG, OK, ale tak dobře, tak ten tvůj úplně na hovno Pevnost vyhrál, tak OK, lidičky, takže pokud se vám tady ta nová série zalíbila, tak určitě zanechte like, doufám, že to bylo velice zábavný a taky napište do komentářů, jaký battle chcete dál, můžete napsat, jaký youtubery máme dát do dalšího dílu a jaký materiály si máme třeba udělat, Gold vs Diamond a jaký tam chcete youtubery, prostě to všechno napište, dáme to do dalšího dílu, dokonce i vaše komentáře dáme do dalšího dílu. No a samozřejmě jako vždycky byl já, Romin, AC, mějte se krásně, zanechte like za super novou sérii a čus čus. Borec, ej, dej red like, ej, taky klidně odběr, ej, a mě dej taky, a já si to tak zasloužím, dej mu tam hned like, mě taky, protože nevím už text, tak zpívám z hlavy, čus.